Čau lidi, druhý díl. Dvojčata a rozmazlená mladší sestra. A nebo co by mělo být? Rozmazlený kluk anebo rozmazlená holka? Rozmazlený kluk. Jo, ale ještě vyjde dneska to kaboka. Tak můžeme jít na to. Mami, proč mám držet tu hvězdu? Ještě uvidíš. Tak jo, tak já beru. Jo, a sem nadejte všechny věci. A kočárek? Ne, ten kočárek ne. Tam povezu Mimi, tam povezu našeho Maxíka. Spínkej, miminko moje. Tak jdeme. Táto vem ten košík. A kdo veme nás? Vás? Je, že bychom zavolali tu Ivu, anebo to zvládnete sami, no tak sami. Dobrý den, my jdeme do letiště. Ano, ale nejdřív potřebujeme kontrolovat věci. Pane, vyběžte! Ano, děkuji, naskle. Ano. Všechny věci. Tady máte dárek. Děkujeme. Ale jakože lidi, prosím vás, ten dárek neberte. Jako vy ho můžete říct, ale já ho brát nebudu, prosím vás, aby to jako se vejde. Protože je úplně k ničemu. Můžeme vás přeběhnout? Ano. Dobrý den, můžeme vás přeběhnout, prosím. Ano, můžete. Ano, a co máte být úplně zbaleného? Whiter, Elecure, fine. A co má zbaleného, jo? Ale hodí, já jenom dám tyhle věci, protože je potřebuju do svých. Jako oni tady jdou sehnat, ale to je strašně těžké na sehnání. Ano, kolik vás je, prosím vás? 3 děti a 2 muže. 5. 1, 2, 3, 4, 5. A pás se tam? Ano, určitě pás berem. Děti, chcete si říct stupen? Tipi, tipi, tapa, tapa, tupi, tupi, napa, napa, halele. Tipi, tipi, tapa, tapa, tupi, tupi, napa, napa. Tati? Ano, mami, ano, co chcete? Já nemám dohoda, nemůžeme. Ano, můžete jít. Chápeme vás. Máte velkou rodinu. Ano, děkuju. Mami. Aha. Hele, už radši podletíme. Tank. Ježiši, Elo, proč to neumíš držet? Elo, kde je Ela? Elo. Tady není. Tak ale nebudu zase.
Jdeme do letu. A toho jistě do omylně na udiluji se narodili se. Kam je pak posadíme? Já bych je posadila sem, jako. Jo, tady se dá přizdravit dílo. Dček je N. Já nevím, kam je mám posadit. Jestli sem. Nebo sem. Tohle je asi ta VIP, ne? Jo, tak VIP je tady. Pacha. Ano, tak kde je ta věc? Tato, já jsem to tam zapomněla. Takže já se omlouvám. Mama narodil se. Narodil se. Měla kočka zázoru pitoma. Měla kočka zázoru pitoma. Boru Jožík za ňuka. No, to máš tak. Co děláš? Pínám.
tohle dám tam, sem. Jo, ale tuhle jsem vzala kvůli tomu, že tady, kdyby se chtěli jídlo, tak to patříš sem. Chcete to vidět? A mám nějaký jídlo. Dobrý den, bude se rozvážet jídlo. Dobrý den, prosím vás. Připásejte se. A tam ta paní bude chtít jíst? Já mám dítě, jestli jste si. Tak od třeba dejte do toho kočárku. V tom kočárku uspěte. A to. Ano, tak jo, tak si dám. A co byste chtěli? Pro děti připravíme taky. Já bych si asi dala jednu kukí. Já bych je nechala dětem. Tak jo. A nebo ty kukísky nechte. Tak kukísky si dáme. Jo, ano. Ty tam dejte bonbonky, prosím. A bonbonky dejte dolů. Co čokoládu? Ano. Dobře, já vám dám. Multivitaminní tyhle pití dejte dětem. Ano, děkujeme. Tink. A nám prosím ty letenky. Ano, děkujeme, naschle. A vy? No, tak já si dám. Taky čoko, 2 čoko, bombány, Vy jste nám to úplně vybílela. No, to je jedna, to je pořádku. Tak lidi, tohle byl druhý díl. A